Nafukovací skluzavka, skákací hrad, horolezecká stěna nebo ukázky vojenské techniky. Dětský den v Lužicích byl také letos nabitý pestrým programem a zábavou pro ty nejmenší. Rodinné dopoledne na místním fotbalovém hřišti nabízelo nejen sportovní vyžití, ale také například ukázku požárního zásahu v podání dětských dobrovolných hasičů z Hodonína. Program zase tak jako každoročně se odvíjí od sportovních disciplín, takže malinko jsme odměnili sportovní disciplíny, máme tady 8 stanovišť, které se týkají převážně řekněme práce s míčem, ale máme tady skákání panáka, máme tady házení kroužků, protože vidíme sami, že sportovní vyžití dětí je malé, někteří ani neví, co některé soutěže obnášejí. Podařilo se nám tak jako loni přes vojenský útvar v Bučovicích domluvit armádu České republiky. Rozdíl je v tom, že armáda v současné době předala loňské vozidla Iveka, letos nám dojeli s pancéřovou Tatrovkou, takže máme tady opancéřovanou Tatrovkou spolu s výstavkou zbraní. Podařilo se nám sem dostat jak hasiče z nedalekých Prušánek, tak dětské hasiče z Sdružení dobrovolních hasičů z Hodonína, kteří nám budou předvádět požární zásah. Máme tady obecní policii, máme tady policii České republiky, která dojela jednak z krajského ředitelství z Brna a jednak nám dojelo zásahové vozidlo z ředitelství v Hodoníně. A máme tady sanitku donorů pro případ úrazu. Účast se nám poslední roky ustálila zhruba na stejných číslech. Letošní čísla ještě neznám, ale podle loňských zkušeností to vycházelo kolem 300 dětí plus samozřejmě doprovody. Takže předpokládáme, že se nám tady pohybuje mezi 700-800 obyvateli obce jak Lužic, tak i Přespolních. Hlavním pořadatelem je Baník Lužice ve spolupráci s obcí. Den dětí v Lužicích je oblíbenou akcí, na kterou neváhají přijet také lidé ze širokého okolí. A jaké mají dojmy ti, pro které byla akce uspořádána? Šla jsem na tu horolezeckou stěnu. Vyzkoušela jsem stříkací hadici. A jak se ti tady dneska líbí? Je to tady dobré? Jo. Mně se líbilo, jak jsme to skákali na skákacím hradu, jak jsme dělali ty úkoly a ještě jak jsme dostali ty hračky. A tobě? Co tobě se líbí? Mně se líbilo, jak jsme skákali na hradu a jak křikali ty hasiči. Kluci, já se zeptám, co se vám tady dneska nejvíc líbilo? Asi tam ti vojáci a ještě asi ty skákací hrady. A tobě? No nevím, tak asi výstava taky té techniky a ještě ti hasiči byli dobří.